Zdravím lidi, tady Jacober, vítám vás u dalšího videa. Určitě se ptáte, kde jsem se nacházel poslední 2 měsíce, řeknu to velice jednoduše. Buď jsem pracoval, nebo jsem si čet mangu. Poslední dobou si fakt užívám čtení mangy, strašně mě to baví. Mohli jste si všimnout, že to bude se taky nezměnila, nechal jsem to od minulého videa, nic jsem neměnil. A určitě jste si všimli, že mám nový účes, i když to je dost nepodstatná informace. Pojďme na téma tohoto videa, což je manga série Inside Marie. Inside Marie je od autora Oshimi Shuzo. Oshimi Shuzo měl na starost známou sérii The Flowers of Evil, ve japonštině známou jako Akunohana. Série má 80 kapitol v 9 volumkách a žánrově bych tohle zařadil jako genderbender, seinen, psychologie, trošku drama, nějaká ta romantika. Příběh se točí okolo 3 postav. Komori Iso, Yoshizaki Mari a Kakiguchi Yori. Komori Iso byl vysokoškolák, na výšku přestal chodit z důvodu toho, že si tam našel žádný kamarády a cítil se neustále sám. Z Isa se stane takzvaný Hikikomori, což je člověk, který je neustále zavřený doma, nemá žádný kamarády a nějak se nesocializuje. Jo, dobrý slovo. Iso tráví čas právě hraním videoher nebo masturbováním u porno mang. Yoshizaki Mari, krásná populární středoškolačka, o který si myslíte, že má všechno, ale vůbec tomu tak není. Kakiguchi Yori, tyhle postavy řeknu jenom to, že má velice zajímavý a zvláštní vztah k Mari. Jak jsem říkal, žánově to je genderbender, ale není to úplně ten typický genderbender, kdy kluk se snaží najít svoje tělo a holka zase to svoje. Je tam do toho daná velice zajímavá zápletka. Série není úplně pro všechny, zkuste si přečíst prvních pár kapitol a pak usoudit, jestli je ta série pro vás nebo ne. Příběh je o tom, že sociální vyvrženec Komori Iso se ocitne v těle krásný středoškolačky Mari. Iso už nějakou tu dobu Mari zná, vždycky se potkali v jednom a tom samém obchodě a jednoho dne jí sleduje domů, Mari se na něj otočí a druhý den se vlastně Iso ocitá v těle Mari. Iso se snaží zjistit, proč se ocitl v těle Mari, nebo třeba kde se Mari nachází. Ve škole potká Yori, o té jsem říkal, že má velice zvláštní vztah k Mari a vlastně Yori cítí, že je něco špatně a dozvídá se, že Iso se nachází v Mariině těle. Ještě nechápete? Yori a Iso se snaží vlastně spolu zjistit tohle záhadu. V příběhu například zjišťujeme, že Mari sledovala Isa v dobrém slova smyslu, nic špatného zatím nebylo, nebo že třeba Yori má nějaký citový vztah k Mari. Určitě zajímavá část příběhu byla, když Iso šel navštívit místo, kde bydlel a zjišťuje, že vlastně jeho pravý já tam furt je a že se chová úplně pořád stejně. A to vlastně klade otázku, kde se nachází Mari, když není v Isaově těle. Na téhle série mě určitě zaujala kresba. Kresba emocionálních výrazů na každé stránce, na každém panelu přesně odpovídá tomu, co se odehrává nebo co se má odehrávat. Každá scéna je nakreslena velice pečlivě a autor velice dobře zdůrazňuje, jaká je atmosféra v dané kapitole. Sledujeme různou změnu vztahu mezi postavama, začátek přátelství, konec přátelství, začátek nějakého vztahu, nebo třeba nějaká ta Yori akce. Příběhově mě to ani tolik nezaujalo, spousta věcí tam nedávalo smysl, spousta věcí tam chybilo a určitě vedlejší postavy, úplně jako ty vedlejší postavy by si zasloužily víc času, aby pomohly k rozvoji hlavních postav. Určitě manga mohla být delší, 80 kapitol je fakt málo. Myslím si, že kdyby tam bylo o nějakých pár kapitol víc, určitě by ta manga byla zajímavější. Když už jsem se blížil k posledním kapitolám, začal jsem se ptát, jak autor plánuje ukončit tuhle sérii. Protože jsem neměl absolutního tucha. Autor dělá tuhle zajímavou věc, kdy vás prostě nechá topit se ve vlastních myšlenkách. A musím říct, že konečně ani nějak nepřekvapil, ani nějak nesklamal, byl to takový prostě normální konec. Prostě dost takový průměrný konec. Mangu bych spíše doporučil lidem starší 18+, protože tam jsou dost scény, které nejsou úplně příjemné na čtení, plus nějaký ty erotické scény. Iso dává blowjob sám sobě. Pokud máte rádi psychologii, drama nebo nějaký ty záhadné série, tohle bych vám doporučil. První série od tohoto autora, nějak mi to nezaujalo a určitě chci od něho vyzkoušet jeho známější sérii, což je The Flowers of Evil a doufám, že mě to nesklame tolik. No a já nechci říct, že jsem zklamaný, ale čekal jsem od toho víc, takže doufám, že to bude lepší než Inside Marie. Takže to je z tohoto videa všechno. Když dáte like, je tu 50% šance, že vás srazí nákladák, vy se probudíte v jiném světě a budete mít vlastní harem. Nebo je tu ta druhá možnost, a to je, že vás srazí nákladák a vy už se nikdy neprobudíte.
Ať už jedno nebo druhý, je to win-win situace. Napište mi do komentářů, co si myslíte o isekai žánru. Nezapomeňte mě sledovat na sociálních sítích, mám Instagram, Facebook, Twitter, mám i My Animalist, kde můžete vidět, co momentálně čtu za mangu, nebo jakou anime sérii momentálně sleduju. Sdílejte video se svýma vipkámošema a zase u dalšího videa, snad brzy. Čágo.